vycákají vodu, šampus, úplně kompletně všechno, co najdou, jako, a fakt je to šílenost, úplně největší. Nevím, jak vás to napadlo, ale byl to dobrý nápad. Jsme parta mladých lidí, co chce vybočit z nějakého nudného cestování a chce dělat party s mladýma lidma, plný zábavy, nadšení, nezapomenutelných zážitků, to je party kibl. Všichni se tady baví se všema, jsou skvělí a prostě paří všichni spolu a je to prostě úplně dokonalý, jako předčilo to moje očekávání úplně ve všem. Jezdíme z Prahy, jdeme přes Brno, zbytek doplníme v Bratislavě a pokračujeme směr Ostrov Pak. Všichni společně vyrážíme na festivaly, které se konají na pláži Zrče. Aby jsme to trošku zpestřili, tak jsme přidali party boat. Ten člověk, co s náma pojede, takže je něco, co do konce života nezapomene. Takovouhle party jsem ještě nezažila, musím říct. Je to všechno nový, je to blízko u sebe, ceny jsou nesrovnatelné s Ibizou. Tohle je paráda, doporučuju to všem. Byla to dobrá parta, jako sešlo se to dobře. Přijeli jsme taková mini partička, ale ono to je stejně jedno, protože jsou tady takoví, kteří přijeli sami a stejně se do té party začlenili, takže jo, pak to tady vytvoří takový obrovský kolektiv, což je taky super, poznáš nový lidi, zapaříš s nejma lidma. Co teda je po té party kýbl? Spousta alkoholu, spousta zábavy, spousta super lidí. Úžasný, určitě jsem chci znova někdy jet ještě. Je to tady pecka, je to tady bomba, nejvíc prostě. Každý den je lepší a lepší, příští rok se sem zase vrátíme.